Sponzorem pořadu je Luxor. Luxor. Knihkupectví jako doma. Pořad Smeš vám přináší komiksová událost roku znovu zrození hrdinů DC. www.znovuzrozenidc.cz. Dneska se podíváme na jeden obrovský komiksový projekt. Možná ten vůbec největší, jaký tu kdy byl. Ale nejdřív si dáme rozcvičkovou aktualitu. První ukázka na filmovýho Venoma příliš mnoho lidí neoslovila. To však napravila druhá ukázka, ve které se náš populární antihrdina zjevil v plné polní. A nejenom díky tomu Hardymu se najednou tento snímek vyšvihl do těch vůbec neočekávanějších v letošním roce. Komiksy jsou u nás čím dál populárnější, ale přesto vycházejí spíš kusově, v podobě určitých ochutnávek. Pravidelně vychází tak jedna, dvě postavy a spíše jejich starší příběhy. I proto je projekt Znovuzrození hrdinu DC tak unikátní. Jednak přináší velmi aktuální komiksové události a jednak českým čtenářům servíruje obrovský kus edičního plánu jednoho ze dvou největších komiksových vydavatelů na světě. Celá série u nás odstartuje už v dubnu komiksem Znovuzrození a během následujících dvou měsíců vyjde hned 8 prvních dílů z jednotlivých sérií, aby pak vycházely tempem 2 knihy měsíčně. Fanoušci komiksů budou mít šanci sledovat nejen ty nejznámější hrdiny. Samozřejmě tu nebude chybět Batman, a to jak v sérii Batman, psané objevem posledních let Tomem Kingem, tak v řadě Detective Comics, která se soustředí více na Batmanovy parťáky. Chystá se i třídílná minisérie All Star Batman, ve které se vystřídá mnoho slavných výtvarníků a která je zaměřená na souboje Batmana s jeho nejznámějšími a nejnebezpečnějšími protivníky. V plné parádě také poznáte stále více a více populárnější Wonder Woman, která se vrací do své minulosti, aby tam odhalila dobře ukryté tajemství. A v obřím tempu se přiřítí i Flash, který má v novém vesmíru obrovskou roli. Pro příznivce monumentální akce tu pak bude Liga spravedlnosti, tým obsahující ty největší hrdiny bojující proti těm největším hrozbám. Čtenáři se taky nemusí bát, že přijdou o Harley Quinnovou, nebo že skončí její vlastní tým, sebevražedný oddíl. Z novinek pak přijde další legenda, kterou u nás ale spíše znají seriáloví diváci. Lučišník Green Arrow. Nebudou chybět ani speciální knihy, ve kterých se postavy střetnou, ať už přátelsky či nepřátelsky. Znovuzrození hrdinu DC je ideální místo, kde můžou lidé začít se čtením těch nejslavnějších postav. Není to ale nové převyprávění slavných událostí, jako spíš návrat k tomu zásadnímu, co dělá tyto postavy tak legendárními. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@krv.cz, jaký je váš nejoblíbenější DC hrdina. Do předmětu nezapomeňte uvést soutěž Smeš. Výherce se může těšit na úvodní komiksovou knihu Znovuzrození hrdinu DC. Třeba vyhrajete právě vy. No, tolik hrdinů jsme tady snad ještě nikdy neměli. Ale co, my to zvládli. Navíc se musíme otužovat, protože příště se pustíme do crossoveru. A cože to je? To vás naučíme už příští týden v dalším díle pořadu Smeš! Pořad Smeš vám přináší komiksová série, která z marnotratného syna Gothamu udělala Batmana.